Dobrý den lidi, dneska jsme tu s Kůlem a se Sabinem a máme tu nového hráče jménem Nosik. Čau. Čágo. No a vrnem se do toho. Dneska půjdem kam? Dneska si budeme vytěžit nějaké dřevo. A prostě děláme si barák, začne úplně nový život. Tak jdeme. Jo. Vy natrhejte co nejvíc hub a nějaký to, protože kdyby náhodou měl někdo hlad. Tady asi mochomurky nemají, co? Aspoň jednu jedinou. Ale hlavně těž dřevo a pak půjdeme do dolů. Jo. Kdo bude stavět barák? Všichni. Někdy bude chodit pro násadí, někdy bude stavit barák a někdy něco. Hej, nebo Shindy, ty umí stavět dobře barák, ne? No, docela jo. No tak my s Mírou půjdeme do dolů. Hej, stopni to. Přesně. Dobrý den lidi, vítejte při Minecraftě. Dneska jsme tu s Kůlem, se Sabinem a s novým hráčem jménem Nosikem. Čau. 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 No a dneska si postavíme dům. Budeme... Jo, to jsem to zase vytěžil. No vrne... Začneme prostě úplně Nový nový život. život. Tak jdem na to. Sabine? No, Kde plánuješ tak postavit dům? nevím, já vám tam pak dovedu. Tak jo. Nebo já si dělám Hej, nebo co, kdybychom my s Nosikem ti dali dřeva, ty bys šel někam za tímto a my bychom šli zase zatím s Nosikem do dolů. třeba a pak se tam vrátíme na tu restauraci. Ale pak ji musí zase vymazat, aby jsme se tam dostali. No to jo, tak ale pak se postavíte taky na to. No tak dobrý by... Já vám ty baráky načnu a vy si je tam děláte. Míro, udělej si to styky a lopatu dřevěnou a krum to. Nosy? No, Udělej si lopatu dřevěnou a krum dřevěný. jo. Hej, vytěším to uhlí, co jsme tady našli. Jo, vytěžu, já zatím udělám styky a to uděláme to louče víc. Protože jich máme zatím strašně málo. Beru to, jo, crafting. Hej, nemáte nikdo pozídlo? Já nemám. Tož to je v háji. Hej, hlídáte někdo čas natáčení? Já ne. Jasně. Já vůbec. Míro, tak začneme asi odsaď, ne? A tak já vystavím ten barák. Míro, pojď sem. Počkej. Pojď do té jeskyně a dej si sem sedhom. Odsaď budem kopat dolů. Musím dělat nějaký toho. Dám mu sobě budu. Sorry. No. Nemáš dřevo. Míro, a teď pojď do té jeskyně.
zatím těžit to kamene. Teď já říkám, ať jde za mnou nosit. Dej si sem set home. A zatím si udělej jednu truhlu aspoň. Já nemám co. To je jedno. Hej, tak budeme si říkat náhodnýma jménama, třeba... Jaký by byl... Hele, Minecraft se jmenuje Míra, ne? Tak co kdybych tobě Míro říkal Míra? A... Tobě Sabine, jak bychom mohli říkat? Nevím. Třeba Shindy? Třeba. Tak jo. Jsem zatím za tebou, jo? Jo, ale ti nezapomeňte, abys nám psal do komentářů. Jo, no, kdybyste byli tak laskaví za lajky a za komenty, bychom byli moc rádi. Míro? No. Nechceš si něco odložit do truhly? Že bych ji rozpůlila, to bych nechal tady tu půlku a mě tam tu. Dal jsi tam nahoře set home, že jo? Počkej, já si jdu odložit věci a killneš mě, protože mám málo jídla. Tak jdu. Cestka. Tak pojď killni mě. Nebo počkej, pojď dej mi ty věci, já rozdělím si svoji čestku a dám ti to. Horní řada je moje, dolní je tvoje, jo? Jo, ještě jsme vám zapomněli říct, že možná my si dnes uděláme nějaký příští videa, jenom byste neděli. Tak pojď, zabijem se navzájem. Počkej, ještě mě nezabijej. Nezabijej mě ještě. Můžu? Teď už může. Ceptěj, opice. Já vemu tvoje věci a dáme tobě. Hej, nemáte dřevo, když se potřebuje. Ale kamenů máme dost. No tak nevadí, jasně. Davide. Potřebuji pár kamenů aspoň. Míro, já si nechám tvoje louče a budu tě svítit za tebou. Už jdu. Máš lopatu? Dobrý. Ty co jsi to tady vykopal za takovou díru? Jak jsem otočil? Že to bylo. Konečně kolik ho máš? 3 železa. Shindy, já pak udělám ten kobogenerátor, aby jsme nemuseli zase chodit. Ty jsi říkal jednou, že pezro. Jo. To je jedno, stejně to všechno budeme mít dohromady. Přesně. Barán na chvíli. Počkej, vrát si nahoru. Jo, a že jo, že Shindy ten příběh 3 kamarádů je docela dost dobrý seriál.
Není to zas tak špatný. A co? Vás počkej. Takový příběh, kde řešit takový záhady, ale já se na to nás nedívám. Ale je mě škoda, že ty vole, že já tady s Mírou kutám, ale ty seš tam a stavíš barák. No. Hej Míro, pojď 20 tady nahoru. A nebylo to náhodou kafe? A jo vlastně. Tak pojď. Běž dál, dokud nebudeme, no už jsme u koblu, kopej. Tady Míro. Hej, to Enko je hustý, co máš zádu na zádech, to vypadá jak Jo, ale na tenhle server budeme muset asi udělat výkanu. Co jsi říkal? Na tenhle server bude muset udělat výkanu. Jo no, Asi určitě. čím víc dílů, tím líp. Ne, no pro nás taky, ale hlavně pro diváky. Takže možná příště budou nějaký díly ještě. Já se Mhm. velký udělám asi, no to nemůžeme vědět. Prostě až když máme barák a všichni budou mít hotový, tak je to člověk. Míro, musíme se dostat na 10. Že jo, tak já si tam dám. To video. Já musím stát tam. No, co? Je to jsou docela dobrý náhodný jména, tak bychom si mohli říkat furt. No, no. Na 45. Teprve. Počkej, rosmi. Uj. To potřebujeme naučit další. Jeskyňka. Dej mi pár uhlí, já udělám další louče. Počkej, já to ne. Něco se mi trochu nelíbí na 1/3. Ano. Když kopete, tak dostanete expy a takhle, anebo ty pastičky. To se mi právě líbí. Ty pastičky, jo. Tak jako jo, někdy to musím uznat, že někdy s tím je sranda, ale moc se mi to jako nelíbí. A tam, A, bylo. A my včera večer, no. To máme. Dobrý, 24 loučů, to by mělo ještě vydržet. Nosy? Kam jsi šel? já, tady. Ale potřebuji to svítit. Protože mám další uhlí. Tady, Ano? potřebuji se nám